Originální hraniční kameny z Hlučínska z let 1742 a 1920, nespočet fotografií, osobních dopisů, vzpomínky pamětníků zachycené v dokumentárních filmech. Tyto a další exponáty najdete na výstavě Kdo jsou lidé na Hlučínsku, která se pro veřejnost otevře v sobotu 11. ledna. Zásadní expozici připravovalo Muzeum Hlučínska několik let. Muzeum mapuje spletitou historii regionu očima prostých lidí, kteří tu žili a které fatálně poznamenaly politické zvraty. Takový první zvrat byl rok 1740, kdy nastupuje na habsburský trůn Marie Terezie a v zápětí dochází k sérii slezských válek a hned na konci první slezské války Marie Terezie ztrácí většinu území Slezska. Jímž součástí je samozřejmě Hlučínsko. Takže odtud začínají být specifické dějiny Hlučínska. Hlučínsko je součástí Pruska až do roku 1920. Poté prožívá společné období vlastně v rámci Československa, období první republiky, ale rok 1938 opět znamená to, že Hlučínsko je odtrženo a stává se přímou součástí třetí Richardova Hitlera. Pro obyvatele Hlučínska byla typická takzvaná dvojí identita. Měli státní příslušnost německou, ale národnostně se cítili být Čechy, respektive Moravci. Jen v první polovině 20. století několikrát změnili svou státní příslušnost, přestože vůbec neopustili své bydliště. Expozice Kdo jsou lidé na Hlučínsku má všechna tato fakta a jejich důsledky připomenout nejen pamětníkům, ale i mladé generaci. Přijďte se na ní podívat. Je dost dobře možné, že se tu na fotografiích podíváte do očí svým vlastním předkům. Při Versailleské konferenci několik předních občanů Hlučína iniciátorem byl pan Josef Hlubek, mimochodem můj prastric. Z Hlučína Pavla Dluhošová.